Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Chcete slyšet nejhorší věc, kterou mi provedla Marie, ano? Hlavně nespotřebuj všechen kyslík! Takže, na křtu své knihy mě Marie chtěla představit svému nakladateli. No. Já zapomněla, jak se jmenuju! Já jsem řekl Claude! Ne, já řekl Claude! Dívala ses na mě nepřítomně a tvoje oči říkaly pomoc, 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 leč si krasy! Nejhorší věc, kterou mi kdy Albert udělal? Jednou v noci jsme se příšerně pohádali. Našel nějaké zamilované dopisy, které se měla schované ve skříně. Všechny si je přečetl. Ve vsteku je naházel do krubu a zapálil. Přitom to bylo to nejcennější a nejmilovanější, co jsem kdy měla. A můžu vědět, od koho byly ty dopisy? Od Alberta, od koho jiného? Teď ti je řada na to. Co nejhoršího jsem ti provedla já? Že si dopustila, abychom pokračovali. Že jsi nikdy nepožádala o rozvod. Že jsi mě nechala, abych tě ponižoval. Protučila jsi se ke všemu, ke všemu. Nic pro tebe nebylo dost odporné, jenom abys mě uspokojila. Nedokážu si představit, jak jsem sám sebe nenáviděl. To je to nejhorší, co jsi nikdy provedla.